To jsem já, perníkový dědek. Zvláštní znamení, kostkovaná čepice. A tohle je moje stará almara plná pohádek. Jen se do ní klidně podívejte. Jejich veličenstva honem do oken, Kašpárku, pojď se ukázat. Karkulka utíká za babičkou a pasáček vepřů zrovna žene na pastvu. V pohádkách mám pořádek. Ale nemyslete si, že jsou pořád zamčené ve skříni, kde pak. Já mám speciální perníkové auto, inu perníkový dědek. A tím autem rozvážím pohádky dětem. Zatímco takhle čtu, děti si loupají perník. Když mě sní motor, nevadí, mám ještě jeden. Hlavně, když mě nesní všechny 4 kola. Ale jednou se mi stalo něco horšího. Moje pohádky zaslechla bába Naslouchanda a moc se jí líbily. A té, když se něco líbí, tak 2krát nepřemýšlí. Bába ušatá odnesla je všechny. Akorát skřítek všudy byl se zachránil. Měl totiž kouzelnou lucerničku. Já přišel domů, myslel jsem, že mě klepne Pepka. Kdo to mohl udělat? A proč? A hlavně, co teď budu vozit dětem? Dětku, pohádky odnesla Naslouchanda, ozval se skřítek, všude byl. A jestli dovolíš, tak ti poradím. Nastartuj auto a jedem za dětma. Na to my 2 nestačíme. Hned jak jsem přijel, tak jsem jim řekl, jezle, bába Naslouchanda odnesla pohádky. Co dělat? Musíme za ní. Kdo z vás má kuráž, tak honem. Kdo se jí nebojí? Najde se aspoň jeden, který nám pomůže. A už to vypadalo, že všem spadlo srdíčko do kalhot. V tom se přihlásil Ferda od kolotoče. Jestli mě vemete, jedu s váma. Naskoč, Ferdo, jedem. Bába Naslouchanda už měla všechny pohádky tak oposlouchané, že je z babího rozmaru začala míchat dohromady. No tohle viděl někdo někdy, že vodník zápasil s drakem a krmil ho cukrem jako v cirkuse. Nebo aby Ježibaba byla princeznou a Karkulka jezdila na praseti. Hrom do báby. Na to se nemůžu ani dívat. To jsou nějaké pohádky? No řekněte, vyzná se v tom někdo? Tady ji vidíte. To je celá ona. Ještě se tomu smál. Mezitím se snesla noc jako úkous, cesta končila, dál se muselo pěšky. Skřítek byl moc malý, já starý, a tak šel Ferda sám. Na cestu dostal skřítkovu lucerničku. Stačilo do ní fouknout a udělala pomyšlení. Teda světlo vrhala mizerné, ale věcička to nebyla marná.
Moje ouška něco slyší, že by si dědek přišel pro pohádky. Jen ať to zkusí, ať se opováží. Naslouchám. Škoda, že nemám ouška o něco větší. Však já tě najdu, holenku. Jejda, to je pohádka, vykřikla najednou bába Naslouchanda a už běžela ke kolotoči. To se musím každopádně svést. Ferda navíc nečekal, jen se toč, bábo, rychle sbíral pohádky, pokud je nepozbíral do posledního zámku, do poslední věžičky. Nenechal bábě ani jedinou a za chvíli už mohl odstartovat. Naslouchanda se točila a točila, až najednou vyletěla z kolotoče jako na koštěti. Ferda by zasloužil metál. Ale ta největší práce nás teprve čekala. Rozstřídit pohádky, aby si vodník zase hleděl svých hrníčků, aby Honza dostal princeznu a ne Ježibabu a taky, aby Karkulka nejezdila na praseti. Prosím, račte si je zkontrolovat. Kašpárek, Karkulka, vodník. Kdo je tohle? Správně, dlouhý, široký a bystrozraký. A hezky odpodlají mládenci, hezky. Pozor, vážení, přichází Zlatovláska. A tady si čert už nese káču, takže je všechno v pořádku. Joj, málem bych zapomněl, ještě černokněžník, abracadabra. No, a to jsem zase já, Perníkový dědek, zvláštní znamení, kostkovaná čepice.